Ahoj, já jsem Maki, vítám dneska se u naší společné série z Minecraftu ze Stonebloku s Vendou. Čus. A dneska to bude mít trošku náročný díl, když to tak řeknu. Bude to trošku mechanického, pro nás s Vendou je to vlastně takový úplně novinka, nebo aspoň pro mě, nevím jak pro Vendu. No pro mě taky. Jo. No a my jsme za kamerou trošku kopali, Venda má pár oréček a vlastně, aby jsme to tady neměli furt jako takový jenom, že bychom se starali o zvířata, o stromy a tak, tak si trošku tady pomůžeme s čím, Venda? S těma generátorama, aby jsme taky nemuseli dělat všechno my sami, aby ano, to bylo takový jednodušší, tak. Automatizovaný, no znáte to, prostě ano. No a čím vlastně já začnu, já jsem si to tady hezky připravila, abyste to hezky viděli, jo. Takže už budeme jenom klikat a už to bude vlastně vytvořený. Vlastně do všeho, co budeme potřebovat, takže jsou jakoby třeba furnace, generátor a takový, tak potřebujeme machine block, který se vlastně dělá takto, že máte irony, redstone a čestku, to já vytvářet nebudu, takže já to by vezmu, protože to už mám, takže to si hezky nechám. A vlastně, co budeme potřebovat, je furnace generátor, takže já si ho hezky vezmu. Vendo, kde seš? Já rychle tady ještě sbírám ty slepice, protože nevím kdo, ale někdo nechal slepice v tom kurníku, takže tam teď máme spoustu zase slepic. Jo, oni tam byli předtím 4, já jsem jí tam dala zase jinou. No, máme už další ty whiteový, ty, no dobře. Je to tady hodně, takže to určitě se budeme mít připraveno na příští díl někdy jindy. Ok, další, kam vlastně potřebuje ten machine block, je na crusher. Takže máme. A poslední je vlastně klasická furnace, vlastně potřebujete breaky, který vlastně získáte, že dáte do vody ten prach, který je z toho z písku. A máte klej. A máme tyhle ty 4 krásné věci. To je lito. Nechci nic říkat, ale možná umřeš. Voda. Voda nebo škoda? Ne, voda. Voda? Počkej, mě teďka zajímá, jak je to daleko, je tady. Já bych se tady vykoupala, nebo kam bys to chtěl dát, Vendo? Lítáš? No, tady já, jsi umřel. Já bych to chtěla někam si dát. Počkej, tady máme jak blok? 2 bloky, 1, 2. Takže tady tak by to nevadilo. Třeba tam to můžem dát, no. Já dám jenom takhle. Počkej. Co dáme první? Co tady máme? Furnace generátor, jo, ten dáme první. A mě s tím taky teda musíš naučit, protože já taky vůbec... No, já sama se sebou vlastně taky. Jo, takže to bude taková objevovačka, jestli to vyjde nebo ne. Ok, lidi, takže první, co dáme, tak je furnace generátor, pak je ten crusher a nahoře je furnace, tu zatím jakoby nevyužíváme. Sem jsme dali ten malý koul, jak nám píšete, aby jsme to rozdělili, že to jakoby vydrží díl. Tak to přesně dáváme sem a vlastně nám posílá energii sem do té druhé. Koukni do toho, Vendo, doprava. Jo. Jo, vidíš na to? A jo. Dej tam prosím ty oréčka. Jo, počkej, mám tady. Jemu řekni to, já si to vezme, a on si to nevezme. Pšt, mám to tady, mám to přichystalý. Tak to tam, dej. Sem, aha. Okay. A super. A vlastně se nám bude dávat jakoby takovej prostě dust jako prášek a vlastně z jednoho bloku máme 2. Jo, takže jo, super. Oh, a co to je zlatý, jo? Nějaký zlatý. A ne, to je zlato? Jo. No vidíš. A vlastně to budeme vypalovat, tohle. Tohle, ten prášek, ten jako budeme ještě vypalovat, jo? Jo, ten ještě budeme vypalovat. A myslím si, že to vlastně půjde přes... tohle, co tady já mám otevřenýho, transfer pie, myslím si, ale nejsem si jistá, jdem to zkusit. Myslím si, že to bude přesto. Dobře. Takový to, půjď to, půjde nebo ne. Je fajn, že prostě z každého tam máte jenom jedno a máte jakoby stack, což je super. Teďka to zkusím, protože já si fakt nejsem jistá, jestli to tak je. A myslím si, že spíš ne, já tam potřebuju ještě něco. Tak ho můžeš napojovat, hustý. Jo, ale já myslím, že tam potřebuju ještě něco. Já si myslím, že tam potřebuju, jo, ten transfer node, to červený, Vendo, jak jsme tam ukazovali předtím, jak jsem ti ukazovala, tak to budem potřebovat, takže to, já si to jdu ještě vyto. Na to potřebuješ tu pipu, 2 redstony, 2 stony a čestku. Jo, počkat, tak to mám. Teďka uvidíme, jestli to půjde.
Lidi, učím se s ním poprvý. Okay. A uvidíme. Oh! Jde to? Já jsem genius! Takže v podstatě jako ti to tady odsuť bere ten dust. Nebo jo, ten a bude to vypalovat. Ten pulverized iron? Ano, a bude to vypalovat. Jo. Ale... Teď si dokonce můžeš dát nějaký upgradey do toho, že jo, máš... Jo, jo, ty máme už nějaký v té česce, jak jsme dostali z těch... No, počkej. Nedávej to tam rovnou. Proč ne? To si necháme na horší časy. Já jsem si rovnou kouknul, co tady vůbec máme. Upgrade speed? Mám to ještě jedinkrát, prosím tě, co děláš. Hele, dobře. Raz, dva, nebo tři rovnou vezmu, necháme si tam jeden a hele, čuč, rovnou tam šoupnem. Do toho... do té furnace generátoru tam taky vás tím můžem dát. A schválně, mě teď zajímá, když to tam teď takhle máme v tom, když to zničím. Ne, nic. Jo, hele, to... získáme ho zpátky. To mě nezajímá. Dej to jako... tam zpátky. Já neboj, pšt. Já už tam nemám energii. No to už tam nebyla ani předtím. No, protože... Takže takhle tam ten speed. Ne, to tam, Vendo, nedávej to tam, pak no, to nejde. No to nefunguje, to divný. Na tohle to asi není, tam něco asi jiného, Vendo. Jo, to je extra, to je nějaký jiný mod, aha. A musí mi to tam strkat, že jo? Na. To znělo divně. No nechci, vem si to. Zní to divně. A vlastně až bude tohle celý naplnit, což teďka není, protože Venda to zničil, tak vlastně máme tady další, co se taky naplní, takže je super, že prostě máte víc energie. No a co vlastně s tím zlatem teďko, co tam teďko zmizelo? No ty jsi to pokazil, víš. No, prostě to Venda si zesral. No, ale teďka zase nevím, jak to dáme pak do čestky, kterou tady mám. Jo, ono ti to automaticky teda se hodí potom do čestky, jo? No, může být, ale já nevím, jak to půjde. Zase tam musím dát asi tu potvoru, tohle. Zkus to tam dát. Možná? Jo! Ty vogo! Lidi, s tímhletím modem pracuju úplně poprý, vlastně úplně se vším takovýmhle a musím se pochválit. Já teda taky s tím poprvé pracuju a je to zajímavý, teda musím říct. Jo, ten gold se totiž dal nahoru do té čestky, jenže mi ještě zlato tam nechcem, že jo? Víš? Jasně, ale nedá se třeba to nějak ještě jako udělat, že by ten gold šel jakoby taky vedle, který by byl no třeba to vedle já, nějak předělá? Já si myslím, no nevím. No to už se mnou nechoď, to už je moc, jako, moc těžký na mě. To už je těžký. Bylo by to zajímavý, jako kdyby to takhle bylo, nevím, víš co? Můžu to vyzkoumat do příštího dílu, ale dobře, tak si neslibuju. Napište lidi, jestli chcete třeba, aby Maki potom zase zkoumala takhle. Ježiš, prosím, ne. A tohle jsi mi vyhodil, to nechci. Co to je? Nevím, to jsem tady sebrala. To vůbec, to já jsem ani to neměl. Nechci. No a vlastně v tomhletom díle se chceme ještě podívat do endu. Teda jo. Pokud to Venda vykopal. Jo, já jsem to vykopal, já jsem si tady s tím dal celkem jo? práci. Jo, super. Akorát teda bude to zase porod, když vylezeme nahoru. Ale co jsem slyšel, což bychom možná mohli udělat no. do příště nebo někdy jindy, já nevím. Prej, že tady je zrychlený lezení po žebříku, takže bychom si možná mohli potom udělat nějakou prostě šachtu nahoru. Aha. A prostě bychom chodili žebříkem. Jasný. Já bych možná i do dalšího dílu. Že jestli by to Venda teda pak nějak bychom to přidělili nebo takhle, tak vám prozradím, Venda chce příští díl dělat pec. Ale Vendo, dám ti návrh. Uděláme pec, ale udělám ti i generátor lávy. Dobře. Protože tam budeš asi lávu potřebovat, takže... V podstatě Tinker's Construct lidi budeme konečně už dělat, protože jako... Ne, jo. Že ne, ale... Jo, tak já jdu nahoru. Měli bychom ho udělat, ale musíte se sami portnout. Počkat. To je jednodušší Maki, víš. Ha, dobrý. Vidíš, už seš tady. Aká, teď se to sekne. Tak ti, už seš tam? Jo. Tak ještě tam jdu já. Tak nejdu tam. Jo, waiting for server, musím čekat. No, tak jo, takže něco si necháme zase mechanickýho do příštího dílu, protože na mě potřebujete po chvilku času, než to střebám. Je fakt těžký se naučit něco, co vlastně jste nikdy nedělali. Chápu. Takže to. No, takže teďka se hezky do... Aha, tady ti už nevyzbyly schody? Hele, diama... Ne, to je ty, no, tak nic. Jinak Maki koukí na mapu a tímhle tím směrem... Tamhle je zelený! Jo, je tam zelená.
Tak tam se podívám do příštího dílu. Ok, lidi, jsme na místě, tady pak vylezeme. Teda doufám, že jo. No, ono se to tady nějak spavne, takže v podstatě počítko maky za mnou. Aha, já jsem se chtěla právě tady položit čestku, abych tam dala bordel. Tak nic. Slyším jen povrch teďko divný. Povrch? No, slyšíš, že má pršení, slyším. A jo. Kopej, spím, dál. Jo, dobrý. 49 a ještě ne. 50. 1 a teď jsme tam, dobrý. Jo, tak já si tady udělám čestku. Chvilečku, nech se mi to načte. Jo, v cajku, prosím tě. Protože tady to bude trošičku jako fakt trvat. Quest completed, the end, but not really. Oh, ok. Počkej, Maki, nedala jsem ještě. Mně zmizela čestka. Možná se ti nepoložila, máš jí firmy? Ne, mě se úplně zmizela. To je divný. A máš dřevo? No. Ne, už, upočkej. Mám dřevo, jsem jí vyhodila. Ona byla, nevím, nějak zabugla asi. Dobře. Já tady dělám teda trošičku jako otvor, aby jsme jako věděli, kde vůbec jsme. Dobře. A pak půjdeme tady tím směrem. Dobrý, tak jo, můžeš má vejít. Dobře. Ještě něco tam budu dávat. Ovšem tady je endstone. Ne. Dobře, tak jo, já čekám, než se mi to hezky načte. A teďka by to spadlo. Oh, počká, co jsem to viděla. Už mi to tam probliklo. Je to tady dost divný, teda ti řeknu. Jo, jasný, a Venda se už kopal hezky nahoru. Ale teda jako nevidím tady vůbec nic. Já jsem teda jako trošku očekával, že to bude jako klasický end. Že tam budou jako endermani, drak. No, a ono prdlajs. Se tím teda jako jdu furt nahoru, ale ono nic. Co vůbec máme dělat tady je, v tom... víš to, že z toho, z endstoneu, no. Tak když to vykopeš tím klasickým hammerem, tak máš crushed endstone? Co? No. Aha, takže zase nějaký nový věci, jo. A jde to ještě na něco? Ne. Nevadí. Co vůbec můžeme dělat v tom endu ještě dál, tady když se na to kouknem? Weapon to surpass Metal Gear, make a chicken stick. Ano. Jak se to dělá? Co se dělá? Chicken stick. Co? Když máš tyčku plus slepici, tak z toho dostaneš chicken stick. A to si máme potom udělat, protože to je další quest. Ješiši. Ale já teda jako na féra nevím, jestli máme jít nahoru. Vlastně my máme questy. No já nevím, jestli máme jít jako nahoru, nebo jako jak. A zase torčkovač jsem dostala. Už zas? Jo. A upgradey. Jo? Jo, už to vidím tady, tuhle tu tyčku. Jasný. Celkem jako zvláštní, chicken že nevím, stick. Jakou maky víš co. Jako, k čemu to jako bude, co? No tak já máme jít nahoru, nebo máme tady zůstat, nebo jak? Já nevím. A mně už dochází hlavně i krumpáč, takže já vůbec totálně nevím. Tak tady udělí nějakou takhle. Oh. Jasně, máš tady... Resonant Endstone. Co to je? To je voda! Počkej, já... Počkat, můžu... Ne, nemůžu, kyblík. Já mám kyblík. Máš kyblík? Zast. Jo, počkej. Vem to. Nejde to. Aha. A co to stalo? Resonant Cluster. Čuč. Já mám zničený ten krumpáč. Já to by to... To je hustý, co to, to je? Je hustý, nevím. Resonant Clutter, co? No vůbec nevím, co to je. No dá se to dát do nějakého toho pulverizeru. Co? Teda jako vůbec, abych se přiznal, to jsou nějaký nový orečka zase. Jasný. Ale asi jich tady moc nebudu mít. No. Hele, ale ta, jsou tady červený tečky, vidíš je? Vidím. Jak se dostaneme, tak půjdeme nahoru směrem. Dobře, běž maky nahoru. Jdu nahoru. A já potřebuju torčkovat. Chceš torčkovat? No jsem, ne já ho mám, ale aby si ty torčkoval. Jej. Abys taky něco dělal. Chápu, abych taky měl nějakou práci tady. Ano. Jo, trošku ti tady budu torčkovat. Ale prej nic, tady jdem zase rovně.
Jako vůbec totálně nevím, co bychom tady měli hledat. Já si myslím, že když je tady hodně toho endstoneu, jakoby, tak jestli toho taky něco nejde dělat. Jako asi jo. Hele, nahoře něco. End prosperity ore. Hele, víc je to. A máme nějaký prosperity, to je nějaký... To je nějaký quest? No, počkej, kouknem. V Mystical Agriculture? Jo, jo, jo. A dostala jsem zase ty... Má, to už mám asi třikrát. Jasně, z toho jde udělat i... Pojď se dostal. Na co? Nějaký cryostabilized, tohleto. Granit, no. Ne, tohle. Jo, hustý, co to je? A z toho prosperity shardu prý potom máme udělat nějaký infusion crystal. Hele, ale do toho se dává nějaká ta... To se něčím napájí. No. Nějaká termodynamika. No nevím, to bude hodně zajímavý. Ale si to nech. Jo, díky. Co je takovýhle věci tady. Já se schválně kouknu ještě ten questbook. No. Z toho pak můžeme dělat nějakou base essence ingot, tady nějakej a inferior, no jejda. Je toho tady nějak moc zase, abych se přiznal. A co to, co jsem tu dostal? Maky. No. Item magnet. Magnet. Jo. Jak jsi dostal magnet? Koukej, tohleto. K čemu to nevím. Sakra je? Ale třeba to využijem někdy. No, mám ho. Je to z nějakého módu, který se jmenuje Cyclic. Asi jasný. Něco s těma skolama. S kolama. A ještě jsem dostal Ender Chestky dvě. Jo, to se bude ale hodit zase. Jop. To bude paráda. Ok lidi, tady bychom to asi ukončili. Jedenkrát z endu, protože nic moc jsme nenašli. Budu muset udělat asi jednu díru ještě. No, teď já tím teďko přemýšlím, jak to teďko vyřešit. Ještě dál. Ještě běž. Ještě dál. Jo, jo. Ještě dolů o jedno. Hop. Ah, jo, jsme tam. No, tady to ukončíme. A v příštím díle asi budeme dělat ten generátor pro... pro lávu a určitě uděláme questík s tou slepicí, to mě celkem tady zajímá. Ne, tady, s touhletou, aby jsme dostali Ender Chicken a Chaos, nevím, co to je. No, veď Vendo? Ano. A tady máme i dokonce nějaký autosív. Autos. Jo, to jsem chtěl udělat, ale ještě jsem se k tomu nějak nedostal. Jasný, no tak na to se podívám v příštím díle, doufám, že se vám to líbilo. Určitě můžete psát nějaký nápady, něco hlavně lehkýho, jo, co bych zvládla. A uvidíme se v dalšího dílu, co bude u Vendy, takže se mějte krásně a čus! Čus!